Dobrý den, já se jmenuji Petr Lacman a tohle za mnou je louka na severním konci Lesné vedle točny autobusu na Haškově pod sídlištěm Jedalenky. Často se tady zastavují lidé na kolách, když jedou nad Lesnou do lesu, anebo také rodiny s dětmi, aby si slízali zmrzlinu z blízkého stánku. Ale bohužel tady není žádné vybavení. Ani lavičky, ani stůl, ani odpadkový koš. Takže tady všichni posedávají na zemi v trávě, nebo si posedávají na zítku blízkého plotu. Pojďme to změnit. Pojďme schválit, dáme na vás projekt a vybavit tento kousek zeleně městským mobiliářem, aby si zde všichni, i důchodci z blízkého domova důchodců, mohli kde sednout. Podpořte prosím můj projekt. Děkuji.